Inženýr Jakub Fogltanz, absolvent Scholy Humanitas, ročník 2009, koordinátor údržby a provozu Unipetrol. Ta škola mě přivedla k tomu oboru, k té problematice a už jsem v něm zůstal. Teďka pracuji v tom samém oboru. Jeden z předmětů jsme měli odpadové hospodářství a to byl vlastně předmět, který mě asi na Humanitasce bavil nejvíc a díky tomu jsem si právě následně vybral i obor na své vysoké škole. Se starám o chod té čistírny, o to, aby správně fungovala technologie, zařízení, veškerý bilancu, tady spotřebu surovin, chemikálií, energií. Co mi asi nešlo, byla biologie. No. Teď se dá říct, že vlastně tu biologii tady používáme na čistírně, takže jsem musel trošku máknout. To vzpomínám velice rád, no, hlavně na Norsko, jako to byl úžasný zážitek a to bude asi nezapomenutelný. Asi další čtvrtstoletí plné úspěchu, spoustu žáků, spoustu nadaných žáků a ať je to taková fajn škola, jaká byla za mě.